Slavia Fans TV, Slavia Dnipro 3-0. Petře, jak se ti to líbilo? Bylo tam vůbec něco, co by se tomu dalo dneska vytknout, tomu výkonu? Ale mně se to líbilo moc vyloženě. Neviděl jsem bohužel ten Ogbův zákrok, který je také diskutovaný, mě jako takhle na první dobrou nepřišlo, že by tam něco bylo tak zásadního na červenou, ale já blbě vidím na dálku, takže se na to kouknu doma a uvidím. Tak to máš jednodušší trošku. Hele, a vorosil ses trošičku po té červený, nebo co jsi jako očekával od těch posledních zhruba 35 minut, že se bude na hřišti dít, a čekal jsi, že to bude pořád stejná dominance? Ne, vůbec ne, bál jsem se jako... Tu dobu to nebylo ještě vůbec rozhodlý za mě a čekal jsem, že nás jako víc skřípnou, tak, ale mně přijde, že ten obraz té hry se úplně moc nezměnil de facto, takže super, super. A ten Kondrát, to jak se uvedl, skvělý, orgastický. Co si myslíš, že to pro něj, pro Konráda Valema může znamenat, že vlastně přišel, viděl, dal gol, zvítězil po asi minutě na hřišti? Ale uvidíme, no, tak Jindra jakoby mi přijde letos, že to tak netočí, bylo to vidět v podstatě oproti Zlínu, tam byla jedna změna, že hrál Masopus a nehrál Vlček a uvidíme, co to pro něj znamená, podle mě Jindra má rád takový ty hráče, co dají celou přípravu a tak, což on, že jo, není jeho případ, takže moje míra taky nestojí od začátku, tak uvidíme do budoucna, no, uvidíme, ale myslím si, že se jako uvedl dobře. Ale dneska jsme vlastně oproti prvním zápasům změnili rozestavení z třístoperového systému na dvoustoperový. Co se ti líbilo víc a co si třeba myslíš, že by se měli použít teďka v neděli v Bolce? Ale mně se to líbí víc takhle jako po staru, nebo jak to říct, a řekl bych, že nám to sedělo víc, no, než ten třístoperový systém. Takže já bych byl pro tohle, ale uvidíme, co Jindra vymyslí. On je to starý kulišák, určitě nám něco ukáže. Byl tam nějaký výkon, kromě hvězdného Ivana Šrance, který asi muž zápasu neoddiskutovatelně, který tě vyloženě zaujal a proč? Ale za Fejry v poslední době fakt jakoby se Zlínem jsem tam měl jako jiný adepty a úplně jsem mu nevěnoval takovou pozornost. Dneska jsem se na to soustředil, prý mi přijde, že všichni kolem za Fejry. Zrka, co do prdele, no ale fakt jako ten neodevzdává balóny, hraje jakoby hlavou prostě, mají vztyčenou a nevypouští to ani dozadu, skvěle, za mě asi za Fejry. Směrem do odvety, co myslíš, že můžeme čekat od Jindry? Myslíš, že tu sestavu nějak protočí, nebo jakým způsobem k tomu vlastně přistoupíme? Myslíš si, že už je hotovo, nebo ještě budeme muset zůstat na špičkách? No, myslím si, že hotovo úplně není, když po tom, co předvedli dneska, no, očekávám, že by to byla nějaká opět bouře a měli jsme se strachovat, takže já věřím tomu, že postoupíme. Myslím si, že to Jindra zas tak drasticky nezmění, jako může do toho promluvit ten víkendový zápas, že jo, ať už nějaká vyčerpanost, zranění, cokoliv, a myslím si, že zásadně to asi nezmění. Super, kámo, díky moc za rozhovor, díky. Je to hrdina, molodec!